Slyšíte ten hlas? Neběhá vám z něho mráz po zádech? Patří operní pěvkyni Olze Jelínkové, která mezi sopranistkami vyniká skvěle zvládnutou technikou bel canto. Od roku 2012 vystupuje v roli královny noci ve Státní opeře Praha, aktuálně v nové inscenaci Vladimíra Morávka ve Stavovském divadle. Může se mimo jiné pochlubit první cenou na mezinárodní pěvecké soutěži Antonína Dvořáka v Karlových Varech z roku 2011. V jejím případě platí, že není soprán jako soprán, obzvlášť když jde o bel canto. Myslím, že to tady umí spousta zpěváků, ale co se třeba toho bel canta týče, tak tam je jakási nadstavba toho, že bel canto je nějakým způsobem napsáno, je tam nějaký notový zápis a už od začátku se počítá s tím, že ten zpěvák bude improvizovat a přidávat si něco navíc. To znamená, tam chce mít přirozené cítění pro tu hudbu, do té hudby se naprosto ponořit a vědět, jak moc můžu ty hranice přesahovat, abych pořád ještě se vešla do harmonie samozřejmě, aby to bylo logické, aby už to nebyla nuda, aby to bylo zároveň krásné a nebylo to nad moje vlastní síly. Ano, slyšíte správně. I ve světě opery se improvizuje. Rozhodně to ale není samo sebou. Když si je člověk jistý, když má dobrý den, tak si může někde něco přidat, ale samozřejmě musí to být předem vymyšlený. Jsou určitě zpěváci, kteří dokáží na místě si něco vymyslet, tu koloraturu, s tím, že třeba v baroku to bylo normální. Tam měli jenom úplně jednoduchý zápis a na místě si vymýšleli koloratury, teda aspoň, co se povídá. Ale samozřejmě člověk to musí mít předem vymyšlené a podle dispozici potom ubrat nebo přidat někde. Bel canto je pěvecká technika, která vznikla v Itálii počátkem 17. století a byla až asi do roku 1840 převládající technikou evropské opery. Vyznačuje se legátovým vedením hlasu, změnou síly hlasu při zpívání jednoho tónu a používáním různých ozdob. Kdy jste cítila, že na pódiu předvádíte přesně to, co chcete? To se nedá vysvětlit ten okamžik. To má člověk pocit, že v tu chvíli se prolomila nějaká hranice, neviditelná, a že můžete jít pořád dál a dál. A jako kdyby člověk stál mimo svoje vlastní tělo, mimo svůj hlas a funguje to zkrátka nějak tam od zhora. Naproti tomu existují v operním zpěvu i překážky, které nejsou na první pohled znát. Na pódiu kromě dokonalého hlasu září i krásné kostýmy. A protože jsou někdy velmi rafinované, zajímalo mě, jestli nemohou bránit ve zpěvu. Bohužel ano. V několika inscenacích kouzelné flétny zrovna se to teda moc nepovedlo, takže skutečně ten pohyb byl omezený a nadechování muselo to jít, kam to šlo. Olga Jelínková operu žije a její sametový hlas dokáže být až hypnotický. Mezi sopranisty se u nás řadí mezi naprostou špičku a zážitek, který vám nabídne poslech árie Královny noci, je v jejím podání naprosto neopakovatelný. I proto dejte opeře šanci, i když vám nepřijde dvakrát moderní. Nezatracujte operu. Přijďte se určitě podívat a choďte častěji, protože opera je pořád živý žánr. Rozhodně to není žádný troglodyt, který by už neměl žádný vývoj. Je to živé, protože lidské příběhy se neustále opakují, tak obalený do krásné muziky, vždyť to je nádhera.